můj oblíbený budík Siemens. Vstávám perfektně odpočatý, protože nikde jinde se neleží tak dobře jako na matracích Sultan z obchodního řetězce IKEA s 10letou zárukou. Už spěchám do koupelny, kterou mi přednedávnem celou kompletně zrekonstruoval Ravak. Potřebu vykonávám do mísy téže značky. Prdel si utírám toaletním papírem s 8 vrstvami Kleenex. Když spláchnu, rozlije se celou koupelnou nádherná vůně alpských květin, kterou v splachované vodě propůjčuje tuhý toaletní puk Dank. Mimochodem zabije až 99% bakterií, protože chci mít dobré ráno. Ale nějak jinak, ale taky budu taky stejný, ale trochu jiný, no. Ale... No. Markýsku. No, tady nás filmuje. Fotě nebo filmujou? Filmujou. Takže budeme hlavně spolu, že jo? Protože tohle přesrdce je jedno z nejdůležitějších.